Vzdělávací centrum od A do Z se letošní léto rozhodlo pomoci pracujícím rodičům. Připravilo pro děti příměstský tábor, kde mohou děti trávit čas smysluplně a zábavně. Prázdniny znamenají volno pro děti. Jejich zaměstnaní rodiče ale pracovní povinnosti musí plnit i o prázdninách a proto je příměstský tábor jedním z řešení, jak zaměstnat dítě v době, kdy je rodič v práci. Teď se nacházíme tady v prostorách vzdělávacího centra, kde probíhá první turnus příměstského tábora s názvem Kralupská strašidla. Tábor trvá od 11. do 15. července, je to tedy na 5 dní, a každý den se vypravujeme za jedním strašidlem, kterých je tady poměrně málo v Kralupech, tak se snažíme s dětmi zachránit. Mají za úkol vždycky splnit 3 úkoly, kterými to strašidlo pomůžou zachránit. A na konci tím pádem dostanou od strašidel nějaký krásný poklad. Program s názvem Královská strašidla se inspiroval knihou kralupského autora Jindřicha Havlíka. Strašidel je samozřejmě víc, ale děti zachraňují zatím 5 vyvolených. Na ostatní se dostane určitě někdy jindy. Že jsme šli po takových cestičkách a pak jsme na konci té cesty plnili úkoly. A pak když jsme nazbírali jsme se tam kamínky a pak když jsme je druhý den měli zlatý, tak máme věčnost, že máme, že jsme zachránili to strašidlo. My jsme ho malovali barvičkama. Já myslím, že mě nejvíc ten vodomil. No, neviděl, ale líbí se mi to jeho vyrábění. Vzdělávací centrum od A do Z o letošních prázdninách nezůstane jen u organizace jednoho turnusu. Na srpen se připravuje další, rovněž tematicky zaměřený. A druhý turnus se jmenuje Hledání ztraceného pokladu respektive, kde zase děti budou teda plnit různé úkoly a tím zase najdou na konci ztracený poklad. Budou je provázet zase pohádkové bytosti, budou dostávat různé korunky, za které si na konci budou moct právě nějaké odměny sladkosti a dobroty. Na druhý turnus se mohou děti těšit od 15. do 19. srpna a pokud rodiče chtějí, aby jejich dítě plnohodnotně strávilo několik dní, je tento příměstský tábor jednou z možností.